sestra, co tady mluvila přede mnou, tak velmi jakoby pěkným způsobem ukázala, co je v Božím srdci, jak Pán Bůh prostě o člověka stojí, jo? Že Pán Bůh se rád zdobí tím vztahem, jo? Prostě on to tam přirovnává k náhrdelníku a tak. Prostě on nás chce mít na srdci. On o nás ten zájem má. Ale přichází kázání na téma, ale jako co my s tím můžeme dělat, nebo jak se k tomu dostat. A můžeš mi tam prosím tě dát první ten? Já zkusím s váma trošku polaškovat teďka, jo? Než uvedu, jakoby, o čem vlastně chci mluvit. Představte si, že bydlíte na čerstvě postaveném sídlišti, kde ještě nejsou žádné chodníky, prostě jsou tam jenom paneláky nebo prostě velký domy obytný. Je tam poměrně velká spousta lidí a tak, jak se to dělá správně, jsou tam jenom uhrabané záhony a architekti čekají, kudy budou lidé chodit, aby se vyšlapaly cestičky a vlastně na tom základě se dělají chodníky, nebo mají správně dělat chodníky. Ono se někdy se to dělá opačně, že prostě borec u stolu si to vymyslí, udělá, pak to nefunguje, pak jsou takový ty zkratky a tak dále. Jo. Takže prostě jste se nastěhovali na sídliště, kde není žádný chodník. Je nějaký dotační limit, to znamená, že ty chodníky se budou stavět, řekněme, já nevím, v horizontu týdne, 14 dnů, takže máte týden 14 dní na to, abyste nějakým způsobem naznačili, kudy může vést cesta. A tím se to stopne, nebo vyčerpá dotace. Pak už nebude možné to nějakým způsobem předělat. To sídliště může mít, já nevím, 2000 lidí třeba, Plácanec. Ale jenom 10 z vás bude vědět, že za půl roku se někde v těsné blízkosti bude stavět zdravotní středisko. Jenom 10 z vás to bude zvědět. A teď je varianta, vychodí těch 10 lidí cestu, pěšinku, která pro budovatele těch chodníků bude znamenat, ano, musíme připravit i cestu sem, přestože zatím vede do pole, anebo prostě se toho neujmou. Protože když to neudělají, tak tam ten chodník nebude. Dotační limit je vyčerpaný a není z čeho, nebo nebude z čeho. Dává to smysl, ta otázka? Někdy prostě musíme udělat věci jakoby dopředu, aby potom ten efekt tam jaksi nastal, nebo prostě aby v tomhle případě třeba musíme nějakým způsobem vychodit pěšinku prostě po uhrabaném trávníku, aby tam někdo postavil chodník, aby lidé potom mohli využívat to zdravotní středisko. Kdyby touhle situací, jak jsem to naznačil v té stavbě toho sídliště a těch chodníků, kdyby to byl můj život, tvůj život, život sboru, život tvojí rodiny. Že prostě dneska, nebo v nějakém období, prostě musíš udělat nějaké věci, které v podstatě určí to, jak to bude potom. Co nastane potom. Jsou takové chvíle v našem životě, v našem křesťanské službě a tak dál. My v podstatě vytváříme jakoby budoucnost. A to, o čem chci mluvit, je vlastně připrav mu cestu. To je takový jednoduchý název. Vytváříme prostě nové pěšiny, možná ve svých zvicích, ve svém přemýšlení, ve své službě, v našem životním stylu, protože to určí, co bude pak. Jestliže je Boží srdce vůči nám nakloněno, tak jak v tom žalmu jsme mohli číst, tak Pán Bůh ale čeká na něco. Čeká, že mu připravíme cestu. Že nějakým způsobem se k němu vztáhneme, otevřeme, stišíme se před ním, budeme ho hledat. Že budeme ochotní připustit věci, že můžou být i třeba jinak, než jsou teď. A co to vlastně znamená, připrav mu cestu? Můžeme tam, prosím tě, další ten... Připrav mu cestu. Někdy to znamená vybudovat novou,
novou cestu, novou aktivitu ve svém životě, nový způsob prostě přemýšlení, přečíst si něco nového, připustit si nějaké věci. A někdy to taky může znamenat opravit to staré. Někdy to znamená prostě připustit si, že prostě tak, jak jsem to dělal 20 let, už to prostě nefunguje, že je potřeba udělat něco jinak. Takže to je takový pocitový obrázek, že připravit cestu v pustině je někdy prostě těžké. Já vám ještě přečtu, a to vám přečtu potom, ještě další obrázek, prosím tě. Někdy, nevím, co ve vás ten obrázek evokuje, tady ten, ale někdy mám pocit, že na té přípravě cesty pro Boha, jak si musíme spolupracovat. Jo, samozřejmě, to má tu rovinu osobní. Já potřebuji připravit cestu pro svého Boha ve svém životě, ve své zbožnosti, ve své službě, ale někdy, když se to týká mé rodiny, nebo když se to týká sboru, tak je to jaksi o více do lidech. A někdy se děje to, že dva dělají a čtyři se koukají. A myslím, že ten obrázek to docela vystihuje, jako že prostě někdy nevíme, co dělat a učíme se o těch třeba, kteří už to znají a tak dál. Tak to jenom tak na uvolnění. Ještě prosím tě další. Vytvářet nové pěšiny. Ten klíčový text je z Marka, z první kapitoly od 2. verše. Jak je psáno u proroka Izajáše, hle, posílám před tebou svého posla, aby připravil tvou cestu. Hlas volajícího na poušti, připravte cestu pro Pána, vyrovnejte jeho stezky. Tak přišel Jan, křtil na poušti a kázal křest pokání na odpuštění hříchů. Vycházela k němu celá judská země i všichni jeruzalemští, vyznávali svoje hříchy a on je křtil v řece Jordán. Tři věci. Tady z toho bych chtěl podtrhnout. Pustina. Hlas volajícího na poušti. To slovo v řečtině neznamená jenom poušť, tak jak si představíme duny písečný, někdy Saharu, ale znamená to i pustinu, prostě pusté místo, kamen, prostě tak, jak je v Izraeli. Jo? Prostě spousta kamení, prostě mrtvo. Pustina. Připravte na pustině, na poušti cestu Hospodinu. Víte, někdy takovou pustinou je náš život. Někdy takovou pustinou může být i situace ve sboru, ve skupince, nebo já nevím, jo, v práci. Připravte na poušti cestu Hospodinu. V těžké chvíli, tam, kde je smutno, tam, kde je těžko, tam připravte cestu Hospodinu. Ne v lese, tam, kde všechno kvete, pučí, na úrodných polích, na pustině. To je velká výzva. Zkuste si říct, co je pustinou ve vašem životě, co je pustinou ve vaší práci, ve vaší škole nebo kde jste, co je pro vás těžkým místem, kde prostě neradi jste, které těžko nesete. Může být třeba partnerský vztah, vztah s dětma, nebo já nevím, spousta věcí. Co je pro tebe pustinou? Tam připrav cestu Hospodinu. Vyrovnejte mu stezky. Tam v tom originále jsou dva výrazy pro cestu. Nebudu to říkat, ale jeden znamená prostě velkou, širokou cestu. To je známé prostě asfaltky. A jeden znamená vychoďte pěšinu. Vychoďte pěšinu. Proto jsem mluvil na začátku o tom sídlišti. Vychoďte pěšinu. Když byste byli v lese a měli vychodit pěšinu, tak musíte několikrát jít sem a tam, než ta tráva lehne, než tam začne být prostě náznak toho, že tam nějaká stezka vzniká. To znamená, vychoďte pěšinu. Párkrát to udělejte, párkrát to zopakujte. Vytvořte nový zvyk. Udělejte něco jinak. Ale tím, jak to uděláš, tak vlastně vytvoříš něco nového. Začneš vytvářet prostě něco, po čem už třeba ostatní lidé budou chodit automaticky, vůbec nebudou přemýšlet, že to někdo založil nebo začal. Co tam může být ve tvých těžkostech? Připust třeba variantu, že rozbořený vztah může být uzdraven. Že dva sourozenci v církvi, třeba ty problémy nemáte, já nevím, jo? Že dva sourozenci v církvi, kteří si absolutně nerozumí, tak můžou najít k sobě cestu. Možná se nemusí objímat úplně maximálně, ale nějakým způsobem můžou spolu fungovat. Připustit, někdy vytvořit pěšinu, znamená jenom si připustit, že to může být jinak, než to je. V hlavě, potom v srdci, nebo v srdci, potom v hlavě, to už nechám na vás. Ale někdy nás taková obyčejná věc, jako připustit si změnu, připustit si nějaký posun, nebo prostě, že Pán Bůh může něco udělat, jenom to připustit, nás blokuje.
Jak je to jednoduchý vyšlapat pěšinu, jak je to jednoduchý si připustit věci a přitom to někdy jakoby najde. Třetí věc, Jan připravoval cestu a celá země, celá judská země, celý, všichni jeruzalemští se chodili podívat. To znamená, že jestliže se tvoří něco nového, tak tam je takový přirozený efekt, že to přitahuje lidi. Jste církev jinak, jste vlastně, děláte něco nového. Snažíte se prostě vyšlapat novou cestu a lidem ukázat, že víra v Boha nebo prostě to křesťanské náboženství není prostě nuda a prostě takový suchý oprus, odpuste mi to slovo, ale že to může být prostě o vztazích, že to může být úžasné společenství a tak dál. Snažíte se vyšlapat něco nového. Někdy, a určitě máte tu zkušenost, když se setkáte s lidmi jakoby zvenku nebo nevěřícími, tak většinou ta představa o křesťanství je, že to je katolík. Že to znamená chodit do kostela, že to znamená dodržovat nějaký rituál, prostě absolvovat nějakou liturgii a tak dále. A nemají moc představu, že to může být jinak. Takže vy teďka vytváříte novou pěšinu. Chci vám říct jeden příběh. Nesetkali jste se náhodou někdo s jménem Petr Hlaváč? Před lety jsme na jednom takovém malém shromáždění, nás bylo možná jenom tolik, nám tam prostě přišla skupinka bezdomovců. Jo? A nějakým způsobem jim jeden bratr sloužil, že tam byli mezi nimi i narkomani. A během toho zhromáždění prostě jsme jim dali výzvu, jestli chtějí změnit svůj život, jestli chtějí změnit prostě tu svoji situaci, že se s nima budeme modlit. Oni se postavili, že ano, ano, chceme, a tak jsme se s nima modlili, ale jenom jeden plakal. Já jako netvrdím, že to, že člověk chce změnit svůj život, musí u toho plakat, jo? Ale u jednoho jsem si prostě všiml, že s ním se fakt něco děje, že to je hluboké, že to s ním jakoby lomcuje ta příležitost a ta blízkost Božího ducha a že opravdu chce změnit svůj život. Nastoupil do Teen Challenge, pak se příběh odvíjel dál a dál, dneska je pravděpodobně v Hradišti někde. On se vrátil, on tam byl téměř 2 roky v Teen Challenge a vrátil se jako úplně nový člověk. Já jsem nechápal, co prostě je možné, aby se s člověkem stalo. Z člověka, který je opuchlý, rozbitý, prostě rodina rozbitá, vztahy s dcerou a tak dál, tak se vrátil najednou nádherný chlap. On byl frajer prostě, jo? Učesaný prostě, pěkný střih a začal prostě pracovat a tak dál. Prostě všechno vypadalo normálně. Potom to trošku zkazil, ale to už je zase jakoby pokračování toho příběhu trošku jiné. Ale na začátku on připravil cestu. On Pánu Bohu řekl, já chci. A jenom si stoupil, nic víc neudělal. Jenom měl prostě srdce na dlaní. Nic víc to nepotřebovalo. Připravit Pánu cestu. Pán Bůh ho vzal a tu lásku, vlastně, o které jsme tady slyšeli, tak prostě do jeho života vylil. A on se vlastně vrátil. Já bych s ním nechal svoje děcka úplně v pohodě. Takovou prostě měl důvěru. Taková razantní to byla změna. Skončilo to prostě slzy otce. To byste mi asi neodpustili, kdybych vám to nedořekl, že? Dopadlo to tak, že prostě potom si našel práci, našel si bydlení a všechno vypadalo skvěle, byly u něho skupinky, bylo to výborné. Ale samozřejmě tím, jak vlastně byl, já nevím, 14 let na ulici, tak ho dostihli exekuce, protože tam vznikají určité dluhy a tak dále. Není to pro ty lidi jednoduchý a on prostě byl pod tlakem, že má, já nevím, několik stovek tisíc dluh na pojištěních různých a vlastně díky tomu přišla ta exekuce, takže on ten tlak prostě nedokázal uníst, byl v práci, dělal 16 hodin denně, prostě on se fakt snažil. Ale ten tlak prostě, že přijde vlastně o drtivou část své výplaty a nebude schopen se o sebe postarat, tak prostě způsobil to, že si dal na alkoholický pivo. Pak si dal druhý, pak si dal alkoholický a nakonec vlastně bratra, nebo nakonec prostě, pak jsme zažili bratra svého z církve, který tak leží prostě přes chodník, rozvalený, ožralý úplně jak dán. A prostě s kočárkem, už nevím, kdy to bylo dítě v tom kočárku naše, ale museli jsme ho obět.
To je strašný, když takhle musíte prostě kolem svého bratra projít a nemůžete mu nějak pomoct, protože chce. Respektive nechce. To bylo dost těžké období, potom šel do Teen Challenge ještě jednou a jak je fakt těžký připravit Pánu Bohu cestu. Znova třeba, jo? Znova projít pyšnou, na kterou jste zapomněli třeba. To byl moment, kdy prostě on byl mírně připitý, já teďka trošku odbočuju, ale připitý, my jsme ho přemlouvali, Peťo, pojeď do Teen Challenge. Jo? A auto nachystaný a všechno. A hodinu, dvě jsme ho přemlouvali. On tak přišel k autu, už téměř nasedal a v té chvíli si to rozmyslel a šel pryč. A zase znova. Zás prostě půl hodina, hodina rozhovoru, prostě neblázni, nezahazuj to všechno a tak dál. Jo? Jak někdy jako snadno přijdeme o to, že Pánu Bohu něco připravíme, vytvoříme mu ve svém životě nějaký prostor nebo něco a pak se prostě stane, že přijdou nějaké těžkosti a ono se to všechno vytratí. A my jsme vlastně znova na začátku a znova se rozhodujeme, připravím znova Pánu Bohu cestu. Vemte si třeba vztahy. Můžou se sourozenci rozhádat, můžou si odpustit, můžou to napravit. A pak přijde doba, kdy třeba zase přijde nějaká těžká situace a zase se rozbijou ty vztahy a budou mít sílu znova začít, znova to pozvednout, ten vztah, znova věřit, že ten druhý a tak dál. Já se omlouvám, jsem trošku odbočil jinam, než jsem chtěl, ale jenom chci říct, že prostě připravit Pánu Bohu cestu neznamená jenom ten Jan na poušti pro Ježíše. To je pro nás. A tam není připravte. I když 21. to tak má, ale králičtina, co mám odzkoušené, je trošičku přesnější k řečtině, tak je připravujte. Neustále, znova a znova, připravujte, hledejte to. Ne, že na začátku svého křesťanství jsme připravili Pánu Bohu cestu, že jsme teda jako šli někam na nějaký kurz nebo něco, ale dnes, zítra, pozítří, připravujte Pánu cestu. Je tam takový paradox. V Izajáši 43:16 se píše, toto praví Hospodin, který razí cestu na moři a stezku mohutnými vodami. To je čudné. Na jedné straně nám písmo říká, připravujte Pánu Bohu cestu, na druhé straně je Bůh, který nemá žádný problém projít mořem. Proč? Proč? Pán Bůh čeká na naše srdce. On má tu moc projít tím mořem, ale on potřebuje srdce víry, srdce toužící, srdce prahnoucí. Připravte mu cestu ve svém srdci, ve své mysli. To je něco, co Bůh respektuje. Bůh může spasit všechny. Teď hned, pink. Proč to neudělá? Protože Bůh nás stvořil svobodné. Jediný strom v ráji byl z toho důvodu, že Bůh prostě stvořil člověka svobodného. Kdyby ho tam nedal, ten strom, tak jsme robotci, tak jsme prostě loutky na špagátku, které nemůžou udělat chybu. Ale Bůh připustil, dopustil, já nevím, to, abychom mohli chybovat. To znamená, stvořil nám svobodu. Jestliže Bůh respektuje svobodu, kdo jsme my, abychom ji nerespektovali? Připravte cestu, to je výzva, to je nějak pozvání, ale vy máte svobodu to přijmout, svobodu to pustit. Jedním uchem tam mám druhý jmen třeba. Takže ano, Bůh má veškerou moc, všechno může, ale on nepůjde proti svobodě, kterou nám dal. Možná v tom můžeme takový jednoduchý princip vidět. Můžeš radikálním způsobem změnit svůj život, život svojí rodiny, život svého sboru, nějakou konkrétní službu, třeba jenom tím, že se ve svém myšlení otevřeš nové cestě. Že připustíš něco nového. Víte, z dějin církve mám takový trošku pocit, že církev se vyvíjí celý 2000 let a pořád ještě vyvíjí. Jo? A že nějaká last reformation není last reformation. Poslední reformace, jestli jste s tím setkali někdo. To není poslední reformace. Každá reformace je poslední totiž, jo? A samozřejmě to, která je poslední, určuje příchod Krista, jo? Tak to jako je, ale církev se pořád vyvíjí a můj pocit je, že jde trošku od mantinelu k mantinelu
a tím jako prostě hledá, kudy vlastně vede cesta vpřed. A když mluvím, že pouhou změnou myšlení můžeš vytvořit Pánu Bohu cestu, tak vím, o čem mluvím, protože někdy přemýšlíme postaru, někdy přemýšlíme jakoby tak, jak jsme se naučili, tak, jak jsme přijali, že je správný, jak nám to funguje, ale těžko připustíme, že téhle generaci to už bude fungovat jinak. Těžko připustíme, že jiným lidem to může fungovat jinak. Abych odbočil na správném místě. Dostala se mi do ruky knížka, jmenuje se to 9 duchovních temperamentů, ne, posvátné stezky, pardon. Posvátné stezky. A tam popisují 9 duchovních temperamentů a mě to hrozně pomohlo v tom slova smyslu, že jsou lidé tak různí v církvi. To je tak neuvěřitelný. Tak jak máme prostě 4 přirozené temperamenty, melancholik, sangvinik, prostě cholerik, flegmatik, tak něco podobného existuje v duchovní rovině. Je prostě, mám čas, tak můžu. Existují prostě lidi, kteří přijdou do církve, my takový ve sboru máme, a oni říkají, já bych tak nejradši si sedla a prostě poslouchala, nasávala a potom odešla a prostě byla v klidu, si to vychutnala a tak. A jakoby, že téměř ruší prostě to, že se musí s každým přivítat a s každým rozloučit a tak. A z toho jsou lidi, kteří mi říkají, hele, pro mě bohoslužba začíná, až když skončí. Jo, že pro mě jsou důležitý ty vztahy a to, že si s lidma povykládám a prostě můžu se s nima sdílet a tak a to kázání a chvále, to pro mě není tak podstatný, jako jo. To máte 2 jako naprostý protipóly, jo. Jsou lidi třeba, kteří to tam je takový příklad v té knižce, že si prostě partička řekne, hele, půjdeme na hambáča, na hamburger. A prostě všichni jako OK, v pohodě jdeme, a akorát jeden se zastaví moment. A otočí se, skloní hlavu a pak se otočí k ním a nezlobte se, já nepůjdu, mě to pán jako říkal, že nemám chodit. Jako můžete si o tom myslet, co chcete, ale prostě jsou lidi, kteří takhle fungují. A těch temperamentů je tam víc, prostě jsou lidé, kteří mají sklony k intelektualismu, což je moje nevýhoda, že moc přemýšlím. A prostě to fakt stojí za to si přečíst, jo? Protože člověk pochopí, proč je tolik problémů v církvi mnohdy a pomůže vám to přijmout ostatní. Protože jestliže je 9 temperamentů a já mám třeba 1, 2, 3 z nich, tak jsou lidi, kteří jsou úplně opační než já. Ale vtipný na tom je, že jim s Bohem to funguje úplně stejně jak mně s Bohem. A my ty ostatní posuzujeme podle toho, jak nám to funguje. Co my považujeme za dostatek modlitev, za prostě správný, no to je jedno. A prostě připustit si to, že ta pestrost v církvi, kterou dal Bůh i do těch našich přirozených temperamentů, prostě je v tom, že jsme prostě různí. To je úžasný, jako když nad tím se člověk trošku zamyslí a řeknete si, ale to je taky pěkná výzva. Protože přesně tohle způsobuje to, že některé církve mají svůj charakter, teďka myslím denominace, mají svůj inklinaci, a třeba nevím, jestli charismatici, jako to tak jednoznačně se dá říct, ale prostě je to v jistém slova smyslu typické pro některé skupiny, a stejně tak pro jiné skupiny zase typické něco jiného. Třeba baptista bude typický intelektuál ve většině případů asi, jo. A takže to souvisí prostě s tím, jak myslíme. Takže připustit si novou cestu, novou pěšinu, že ano, mám ve sboru lidi, kteří možná nejsou úplně můj šálek kávy, ale jim to s Bohem může fungovat úplně stejně jak mě. To je super, ne? Mě to osobně jako pastorovi to pomáhá ty lidi přijmout, jako. Protože ne vždycky je to jednoduchý, to vám řeknu na rovinu. Zkuste naznačit Pánu Bohu, kudy by mohla vést cesta ve vašem životě. Zkuste tak možná si třeba někdy sednout, jako byste stáli, že? A zapřemýšlet nad tím, možná trošku rozjímat s Pánem Bohem, kudy by mohla vést nová cesta ve vašem životě, nová pěšina, co můžete udělat novýho? Jste nějakým způsobem třeba už zaběhlí, mají manželství, ve službě, v práci, ve škole. My si prostě vytvoříme určitý koleje. Dobrý. My si prostě vytvoříme určitý koleje a
Někdy nás ani nenapadne, že věci můžou být trošku jinak. Můžu ti poprosit, abys tam neusnul další slide? Jenom abyste měli ten text. Děkuju. A omlouvám se. Někdy prostě si těžko připustíme, že ty zajetý kolem, které jsme si zvykli, které jsou bezpečný, které jsou prostě ošahaný a tisíckrát jsme tady jeli, že by to prostě nemuselo být úplně ono vždycky. Dám vám takový příměr, anebo možná ještě ne. Když byste měli dálnici, dálnice je taková hodně vychozená pěšina, že? Někdy až tak moc, že potřebuje rekonstrukci. A dálnice je prostě zaběhlá cesta, kudy jezdí tisíce aut, tisíce lidí. A představte si, že taková nějaká dálnice by mohla být ve vašem životě. Něco zaběhlýho, tisíckrát projetýho. A teďka já tady přijdu s nějakou výzvou, připravte pánu cestu, pěšinu, a prostě tu variantu, že by jste měli vychodit pěšinu a přijdete k té dálnici. Takhle vede dálnice a takhle vy tam přijdete a chcete vychodit pěšinu. Musíte jít přes nějak. Uděláte dva kroky a džidžidž. Smete vás to, co tam už tolikrát projelo. Vychodit pěšinu přes dálnici je teda velká výzva. Jestliže 20 let ve svém křesťanském životě se modlím ráno, začít se modlit večer je nemožný téměř. Proč bych to dělal? Já jsem jako ten ranní typ, jo? To je hloupý příklad, ale prostě přicházet třeba do církve s nějakým očekáváním na shromáždění, nebo na skupinku, já nevím, 20 let stejně a najednou přijít s něčím úplně jiným, najednou prostě přenastavit svoje srdce, svoji mysl, někdy je to velká výzva. Máme ve sboru nejstarší členku, moje maminka, 73 roků. A když měli mladí chvály, oni mají prostě bicí a prostě je to takový docela humbuk a i to mají na hlas. A jako já to mám docela rád, ale když to potom skončilo, jsem šel za ní a říkám, mami, nebylo to na hlas, nebo prostě jak jsi to zvládala? Ona byla úplně nadšená. Si s nima zaspívala, že ona prostě miluje muziku a tak. Což je ten pozitivní příklad. Někdy se může stát, že prostě to nesedne. Že to bylo tak nahlas a já už v tom životě nepůjdu. A jo, že to prostě může být těžké. Jako někdy opravdu vychodit novou pěšinu přes zajetou dálnici je prostě velká výzva, velký výkon. A přesto Pán Bůh něco takového po nás chce. Já jsem přesvědčen, že to slovo se netýká jenom prostě doby Jana, doby Ježíše, ale že to je výzva pro dnešní dny. Připust si, že může vést nějaká pěšina jiná, než doteďka prostě chodil jsi, a přemýšlej nad tím, jako jestli máš sílu, odvahu, touhu možná i zkusit vychodit. Něco nového pro Boha. Možná to může být úplně nová služba, kterou prostě začneš. Možná to může být prostě to, že za někým zajdeš a navážeš s ním vztah. Možná to může být... Já nevím, prostě v práci zkusíš dělat něco úplně jinak, než doteď. Zachovat se jinak, než doteď. Já s tím zahrkám. My máme totiž někdy problém, že si nevidíme dál než sem. Že si nedokážeme představit, co by mohlo být, až to sídliště se dostaví, až tam bude to zdravotní středisko, až to bude prostě hotový. My prostě vidíme jenom prostě hromadu hlíny a žádný chodník. Jako. Co to ti architekti udělali? Prostě jak nás se můžou nastěhovat a nepřipravit to? Nevidíme si dál než sem. Jeden pan docent na škole při jednom rozhovoru mi říká, s tím tématem, který prostě vám navrhuji na
bakalářskou práci, protože já jsem jenom ve fázi bakalářské práce, jo, teda ještě až přes příští rok. On mi říká, s tím tématem by se mohlo jít až na doktorát. Já jsem si říkal, jako jestli je normální, ne? Já tady prostě šlapu blato, jo, prostě pod nohama, jsem rád, že nějak jako dávám zkoušky, vítězstvím bude, když zvládnu titul, tady ten první, a on mluví až o doktorátu, jo, ale já když jsem o tom přemýšlel, já jsem říkal, on to prostě vidí ze své perspektivy, že to vlastně není takový problém, jako až. Že jako to, že já možná tam mám prostě strach z nějaké pěšinky, teprve jsem na začátku, a on už vidí dálnici, to je prostě jenom změna perspektivy. Jenom změna toho, že on už to udělal, on už to prošlapal. Takže proto říkám, že někdy si nevidíme dál než sem, jo? Že my si nedokážeme představit prostě úžasný vztah s partnerem. A začít třeba jenom tím, že se mu hodinu týdně budem věnovat. Nebo že ho vezmeme jednou za týden na večeři. To jsem si zase rýpl někam, že? Nebo, čekaj, abych to vyvážil zase. je to fakt velká výzva. Kam až se podívám, očima té svojí víry, očekávání a naděje, co budu vidět? Budu vidět jenom prostě neuhrabaný trávník, prostě hromadu hlíny, bahna? Nebo tam budu vidět prostě už ty chodníky a ty lavičky a to prostě, jak tam budou lidi sedět, jak to bude paráda? To je obraz samozřejmě, jo. Matouš 3:15. Ježíš mu odpověděl, připusť to nyní, neboť tak je třeba, abychom naplnili všechno, co Bůh žádá. Tomu Jan již nebránil. Připusť to nyní, jak málo stačí. A to je vlastně všechno, co já po vás bych chtěl, jako dneska. Jenom to připusť si možná, že se věci prostě můžou změnit, že Pán Bůh ve tvém životě může jednat nově, jinak. Já netvrdím, že bude, jo? Já jako nejsem toho garantem, to je mezi tebou a jím, ale jenom si prostě připust, že věci můžou být jinak, než jsou. Máš zbořený život, jako připustí, že to může být jinak. Máš problémy v manželství, připustí, že to může být jinak. Máš špatnou práci, těžkou práci, připustí, že to může být jinak. My jsme asi 11 let stavěli, no, opravovali dům na vesnici. Malem jsem tam vypli v duši. O sobotách prostě, jo, veškerý volný čas. Byl to náročný. Po té době jsme se tam nastěhovali, bydlíme tam kolik? 7, 9? 9 let. A člověk by si řekl, tak jako barák spravený, prostě chybí tomu jenom fasáda, jinak je všechno nový. A Pán Bůh před mě tak jako dal výzvu. Připust to nyní, co by mohlo být jinak, jo? Že byste se přestěhovali do města. Kdybych věděl, co mě čeká, asi bych s Pánem Bohem víc diskutoval. Myslel jsem si, že to za 3 měsíce sfouknem. Trvá to 3/4 roku. Ještě pořád dotahujeme některé věci. Sice nový dům už máme a tak dál, jo, ale než jsme to vyřídili prostě, to se tak jako hrozně natahuje. Teďka budeme řešit ještě prodej toho starého, ale moje žena by vám to dosvědčila, já jsem půl roku předtím, já bych neřekl, že prostě se s tam nikdy vystěhujeme. Není žádný důvod. Bůh říká, ale jako, bo říká, tak jako já to parafrazuju, ale tak seš pastorem sboru a těm lidem bude lepší, když jim budeš blíž a bude to praktičtější a tak dál. A jako opustit to všechno, vzdat to, prostě zahodit to za hlavu a jít do, jakoby vyšlapat novou pěšinu, prostě zkusit něco novýho, to není jako jednoduchý, jo. Ale se to jistou míru odvahy taky a tak dál. Ale Pán Bůh s tím má nějaké záměry. Prostě mění. Zkuste si připustit, že byste se vystěhovali tam, kde jste s tama. Pro některé je to velká výzva. Radši už nemluv. Vem tomu mikrofon. Zkuste si připustit, že byste změnili práci.
Zkuste si připustit, že byste nezměnili partnera, ale byli šťastní s tím, který ho máte. Nebo ještě šťastnější, jo? Já tím jako nechci naznačovat, že to nemusí být vždycky jako OK, ale něco byste si ještě mohli připustit jako velkou výzvu. Že byste kázali třeba někdy. A nebo že byste nekázali. Že byste tady hráli na nějaký nástroj, nebo udělali kapelu. Udělali třeba takový ten pěvecký, jak se to řekne, chor, ne, sbor, no, děkuju. Zkuste si jenom připustit. Tam začíná ta příprava té cesty. A to jsou jednoduché věci, to nemusíte nikde držet, nebo někde vyrobit, jo? To máte tady a tady. To není nic těžkého. A co kdyby jenom tohle, že jenom něco připustíš, bylo to, co rozhoduje. Jestli se ta věc může nebo nemůže stát a stane nebo nestane. Tak jednoduchá věc. Připravte Pánu cestu. Urovnejte jeho stezky. Samozřejmě jiný okruh, to bude pro člověka, který jakoby je v církvi a nějakou dobu třeba už jede, nebo chodí jakoby s Bohem. Jiný okruh, to bude pro člověka, který ty věci třeba objevuje. Ale jenom si připust třeba, můžete to říct třeba svým kolegům v práci, jenom si připust, že by byl Bůh. Co by to jako změnilo? Co by se stalo? Že my jako směle můžeme říct, jako jestli Bůh není a my můžeme připustit tu variantu, tak jsme všichni blázni a snažíme se o něco, co je úplně jako mimo mísu. A připustit tu myšlenku. To je vědecký přístup mimochodem. Připust, že Bůh není, pak jsme tady za blázny. Připust, že Bůh je, tak je za blázna kdo? Připust, že Bůh je dobrý, co to znamená? Že ty věci, které jsou v Biblii, že jsou pravda. Připust, že Bible, Boží slovo, má pravdu. Jestliže to připustíme, tak tím pádem to funguje a můžeme se z toho jakoby cítit. Jestliže připustíme, že to je všechno blábol, no, já bych se asi dostal úplně jinam. To je právě ten můj sklon, jo? Intelektuál prostě má sklon přemýšlet a rozvíjet věci a možná už vás to ani nebaví. Takže, připust to nyní. To je to, co řekl Ježíš Janovi. Připust to nyní a připrav mi cestu. To je to, co ti dneska Bůh chce říct. Připust to nyní a připrav mi cestu. Jednoduché. S dovolením bych se pomodlil nakonec. A Otče, já ti děkuju za tu milost a tu výsadu, že jsem tady dneska mohl být a snad jsem tyhle lidi nevyděsil. A toužil jsem, Pane, jim předat tvoje slovo a to, co jsi mi dal na srdce, to, co jsem mohl nějakým způsobem i prožít a zakoušet. A prosím tě za to, aby se tím požehnal, abys to v jejich životech, v jejich víře, v jejich takovém tom niterném světě prostě spečetil a to, co je od tebe, to, co jsi chtěl zdůraznit, aby jim zůstalo a to, co jsem tady plácal prostě zbytečně, tak ať zapomenou, ale Pane, to důležité, ať v nich je, ať prostě můžou mít a ve spolek, ať můžeme mít vždycky srdce, které je připravené, srdce, které po tobě touží, srdce, které si připustí věci, které chceš činit, srdce, které je ochotné měnit věci, které prostě máme třeba zaběhlé a už nás možná ani nenaplňují a tebe to trápí a proto chceš něco nového pro nás. Pane, ty rozumíš našemu nitru. Ty víš, co je pro nás velkou výzvou, ty víš, co je pro nás takovou tou dálnicí, která nás třeba i ničí, která prostě nás vysává tím, jak to prostě zaběhlý, jak to nedokážeme změnit a my, Pane, potřebujeme tvoji milost a tvoje požehnání, aby ty nové pěšiny v našem životě, v naší zbožnosti, v našem myšlení, v našem cítění, aby prostě jsme je mohli jakoby připravovat,
vyšlapávat pro tebe. A tě prosím o to, abys požehnal tomuhle sboru, abys požehnal těmhle úžasným lidem, aby se jim v tom mohlo dařit. Aby v tom byli jakoby zajedno, aby se v tom mohli podpírat, aby se v tom mohli povzbuzovat, aby to mohli spolu prožívat a sdílet. Že ti připravili něco nového a ty s tou cestou prošel a přišla tvoje sláva. Aby tohle mohli vidět ve svých životech, aby to mohli vidět ve svých manželstvích, ve svých rodinách, mohli to vidět ve své službě, ve sboru, že připraví něco nového, připustí si, že věci můžou být jinak, nebo že můžeš něco dělat, zkusí něco a ty to naplníš, ty to uskutečníš. Pane, ty jsi mnohem větší, než mi dokážem pochopit, než mi dokážem nějakým způsobem prostě obejmout. Ty jsi tak veliký. Díky za to, co jsme tady slyšeli o tvém srdci z toho žalmu, že takový jsi k nám. Pane, kéž tvoje požehnání spočívá na mých bratřích a sestrách. A pomoz i mně vyšlapávat tvoje nové cesty, nebo cesty pro tebe. Hledat tvou tvář na každý den. Možná každý den si položit tu otázku, co dnes můžu udělat. Pane, oslav se. Amen.